Jak to najednou napsal, ne? 15, ne? Jasně. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího raid videa. Máme tu jednu první jako menší chatičku, kterou si dáme jako předkrm. A dnes samozřejmě jsme tady opět v sestavě Joker. Čau. Fotoa. Čau. Aleš. Čau. A Bramborák. Čau. No výborně, náš maskot je tady, dámy a pánové. Já jsem si říkal, co chcete s ním udělat, a oni udělali, zahoďte ty kytary, hoši, okamžitě to zahoďte. Hned to zahoďte, okamžitě někdo vás zastřelí, to si píšte. Tak, já jsem to zahodil. Tak jo, dámy a pánové, začneme teď touhletou menší, tou chatičkou, aby jsme se na ní rozehřáli. Máme opět nějaký to vybaveníčko, to jsem vás zmínul, a jsme nabrali hromadu C4. A výborně, a jinak dámy a pánové, to tu je online rade, online, je to jasné, tohle tak. Online raid, protože nejdem, majitelé nejdem jsou doma. Zali jste někdo, ty sačel čerče. Já mám. Všem jsem vám je dával. Oni. Nestřílej tu raketu, tam tak. Ne. Sorry, on byl ve dveřích, Já jsem chtěl trefit do dveří, ale on trefil ten vosnář. Ještě jeden sačel, tam hoďte někdo, kde je má. Tak vykryté okra někdo. Jo, asi tady práskám do těch dveří. No tam je, koho to tam máme? Mrtvej. Vole, on to zabalil zrovna. Uhni, uhni. Ne, raketu ne, hoď tam. Ne, ty vole, já to odpálím prostě ty vrata. Ne, ty vole, prostě uhni. Uhni, uhni, umřeš. To si děláte prděl. My máme 60 raket, dámy a pane, a on vezme kamenej krumpář a jde to rozbíjet. Hej, uhněte. No prostě uhni. Uhni, nech to bejt. Hoď tam jednu raketu. Tak a no, dobrý. No ty vole, jdem dál. Počkej, tam ještě jeden, já jsem tam dal dva. Ještě jedno hodím. No, výborně, jdem dál. Let's go, guys. Svat, ne. Tak. Ty vole, co to je za negra, ty vole, tady. Jo, odpalujte, já kreju dory. Bocha. Otevřete nám dveře. Co to střílíte, ty vole, to ještě nebocho. Dobrý, první vrata jsou otevřený. Mám radost to. Oh yes, první cečko, dámy a pánové. Jako myslel jsem, že se aspoň budou trošku víc bránit. Tak jo, třeba no. Se budou bránit, třeba za dalším patrem budou mít připravenou obranu. Počkej, nechci. Tak, pěkně, pojď. Unboxing. To je strašný negr, tyjo. Ještě má nějaký divný melon, tyjo. Nějaký přezrálej to vypadá. Ty vole, zase jedno hádko. Zara. Jdu ti pa, helpno. Odkáď. Se ti kubeš to rozkopat tím. Jo, dobrý, já jenom tam zůstaňte, mě dostaneme. Má to jedno hádko, běžte se do toho kopnout párkrát. Máš ho? Dobrá, Bramborák, jo, dáme a pane, Bramborák dává. Ten jede. Dobrý, nechte to být, střílím. Co to nemá čas, tyjo, dámy a pánové, musíme jít. No co, prostě máme rakety, proč ne? Tam tady střechou. Nešel bych do dveří, no, a už bych šel nahoru. No, můžeme to zkusit, no. Kolik to má? Jsem se bavil, no, ale tady to dává mít. Dámy a pánové, na tomto serveru z důvodu toho, že je to zrychlenější a aby prostě byla menší šance to, že vás vyradil hned prostě rychle, tak je tady snížený damage právě C-ček, raket i sečů, to znamená, že to dává mnohem menší damage. No, jde nám tam, někdo tam jde. Ještě ne, počkej. 80. Tak otázka, kolik mají zbraní jako maximálně, si můžou dávat ty brokovničky. Pojď, proraž to. Bramboráku, pojď. Chceme jít dovnitř. To je high kvalitová kostka s privličem. A barák mají z kamene, tyjo, no to je pěkný, tyjo. Privlič si uděláme, tyjo. Co bychom to rozbili a vystavili se? Bacha, ve dveří. Jo, bacha, uměte. Hej, do koho střel to kuší? Mě. Bramboro, který dveře? Je tam zatím. My se zabili. Proč ho sejul? To bylo takový to idioté, proč nebráníš naší base a zastřel ho? Pojďte někdo boostit a někdo pořád kryjte dveře. Já už běžím. Tak pojď, dveře. Pojď. Boostit. Prázdný často. Tady se akorát zápal. Oni to přemístili tady, někam tady, rychle. Bacha. Nebo to mají možná u sebe. Otevřem oboje zaraz. Bacha gali, bacha. Palím, já vím. No tady to taky jo. Tak, počkáme, ze kterých tam třeba vyjde majitel. Zatím žádný majitel. Počkej, au. Blbci, jo. Na to hoď, na každý dveře hoď.
Bacha, bochude to. Na vajzlu. Mám, cože máš další. Tak to jo. Někde se tady naspawnoval, dobrý. Ooo, chudák, bezďák. To má jedno hápko. Bacha, kdyby tam byla tureta. Tady byla privičovka, krásný. Co tomu beru, 4, tyjo. Abych to rozbil tu postel. Abych mu rozbil postel, tyjo. Ježišma, nestřelte do toho raketku jednu, neplejtvejte zapalný náboje. Jako really, zase kamenej, to jsme neandertálci. Hej, co tam boucháš? Dole jsou dvě. Na cečka, na. A, jedno, okay. Prostě to odpalte. O, děkot. Je to nic moc. Dobra. Ale tak nějaká ta síra, dáme napadne, je to trošku uší, ale tak to si vezme. Odkáď, máš? Dobrý. Krý ten, jeden krý, ty vole, zbytek. Tureta. To je organizace. Je tam tureta, tu odpálíme, no problém. Tady máme prt úplnej, tady mají nějaký geary, ale tak to už nepotřebujou. Joker, bacha. Ježišmane. Prej hex, to? Ne, akorát se mi trefí. Prej se, jak se dostali na druhý patro, ne? Přijde, krýz záda. Ještě tam je. Tak já tam můžu taky jednu šoupnout, má nabito. Tak pojď, můžu dáš. Ty vole, jaký rádio tam. Merci, vole. Za to, že jsi. Hej, já jdu nahoru. Au, protože tam dobrý, jsou ty tak vokra, já jsem se pěkně sekl. To prdele. Já nevím, já jsem se chtěl schovat rychle, protože mě vzala těžkým sprayem. No, proč? Protože asi takový jak Joker, ne? Jo, tady mají druhou prvničku. Prdele. Ještě jednou. Jo, počkej. Hej, cože? Tady je Adolf na zdi. Vyrova. Jo? Už je paní. Dobré, pojď. Můžeme. To je Bramboro, sorry. Cečka. Strýček Áďa tady na zdi, dámy a pánové. Díkejte, on tam má zdi cečka, běžte pryč. Dobrý. Vyzkoušejte, cože mám vyzkoušet, tyho Jokere. To byly vždycky zajímavé informace. Vyzkoušejte. Ká? Jo, nějaký věci tady jsou. Tady je vchod, no dobrý, tak my se zase... Káš? No tady je velký prd, ty vole, tady byly pece. No, nějaká ta síra, šár. To vezmeme, ulomky, ty mega šáru, OK. Je ulomky, ať nemusíme těžit, jsme líní, nebudeme těžit, dámy a pánové, jsme líní. Proč těžit, ty vole, nějaký jídlo, je to aspoň hotový. Ty vole, takový stejků, naperem si pupky. Cizího se jí dobře, to je pěkný, děkujeme. Tak. Tak jo, jdeme nahoru. Jdeme nahoru, čup. Nahoru, tam už nemají, ne. Ty vole. Dobře. Kušičník tady na mě vyběhl. Já jsem si prvně říkal, kdo to je. A tady otevírám. Jau. Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u druhé části, máme tu druhou bejsku, taková sice menší, ale taky high kvalitová, takže se do ní pustíme, rozerveme ji a podíváme se, jaký obsah před námi skrývá. Dobrý, palíme. No krásně. Bet češtin, tyjo. Hej, nechte je, už je neroustujte, tyjo. To jsou chudáci, tyjo, Angličani, a oni se snaží mluvit česky, ne? Oni si překládají jakože do češtiny, asi na Google, a jako je to hodně kvalitní, je to asi jak když si přeloží někdo z češtiny do angličtiny něco na Google, tak myslím, že to zní nám debilně, jako, co si o tom budeme říkat. Tam dostanem. No. Ne, stříle. A proč ne, v pohodě, dobrý. Au, sentry. Sentry Buster je tam. Tak bacha, tsunami. Jo, tamhle. Už vidím. Svítte tam máš jeden. Teď 14 hápek. Svítte tam někdo. Já potřebuji, ne, ona je víc vpravo, ale potřebuji tam svítě, abych ho viděl. Jo. Au, kdo střelil do ty skály? Jo, skoro mrtvej. Joker! Ježiš, tak seš idiot, co děláš? Nestřelit, Jokere, nestřelit. To je blbec, dámy a pánové, druhý video a po druhý. Nezvedej se, bude. Au, au. Ty jsi hey, fůl, vole, vystřel... fotíku, proč se zvedáš? Další blbec. Poprvý to byl Aleš, No to je pravda, ale vy jste se asi vystřídali, tyhle, no tak to muhle neuvěříte, dámy a pánové. Je tam pořád, je tam laser. Jo, byla tam. Oooo, to je mrtvý. Vá, osud auto ta reta. Prosím, hraješ to poprvý. Ten se odpálí, druhého zabije ta reta, to je matruš.
Je dole. Dostal jsem 50 bodů za to, že jsem mu sundal. On má 216. Au, au, tam je další, pěkně mě prosprejovala. Jo, a to... Tam mě vzala hezky sprejkem. Nestřelej to do těbe, ne? Já jsem někoho zabil. No, někdo tam umřel. A slyším rakety kutále se. Nebo pipy. Něco kovovýho se tam kutáli. A on se ovazuje bandáží. Aha. Učte mi někdo raketovat. Ježišmane, vy jste blbci, co děláte. To jsou expertů, dámy a pánové. Dobrý, jsem teda dead. Jo? To neumíte, ty vole uši. Vole, no tak to je dobrý, teď jsi přišel. No, bramboru, no, nice. Tam běží. O, LR-ko. Jsi proti, jo? Tak, co tu máme za bedničky, oni jsou všechny zavřený. Locked. Nám to takhle znepříjemnili. Ještě jednou. No, krásný. A už se padá, tyjo. Nějaká helma, heavy armor, no nic moc zatím. Toto jsou šroty, kolik low grade tu? 700, no a C-čka se hodí. No, výborně, kdo dá ohniště. 9 pipe, jenom 9 pipe, tak málo. I krumpáč, hrnec. Dalo, tak to byl... Lana nějaký, to nic, kolik je látky, sumácká. Šárkou tady, šárkou se může hodit za 26, tu míč. Tu nějak, tu může nechat. Kolik je tady těl, kolik je tady tohle? 10, 5, vole, oh, tu je málo, no nic, ale ukradnem to. Tak. Bolta, Thompson. No. Pěkný. Šup, jedem, rozbíme. Však mám u sebe nějaký spacáky, kdyby zase někdo chcípl. Kdyby někdo umřel. Vůbec nebudeme jmenovat, kdo umřel. Co tu máme? Tady vidím tuk, tyjo. 900, explozivy tam byly. Kolik? 7. Ježišman, landminy. Nic moc, teda zatím tady. Explosiv rifle ammo, 28. Ježiši, no tak to je bída. To je bída, tady no, vidím low grade, 6, no tak to je dobrý. Další dva Thompsony. Ču, posnej bednu, honem, rozbít. Tady vidím AKčkos, jak utíkal, to tu šlohnul. Jak odjíždělo. LR-kos, máme ho, krásně. 62 tisíc. Tady jsou nějaký chestplate, nějaký survey, to nepotřebujeme už. Thompson, no to je zbytečný, to už se vyhazuje. No, nic moc extra teda, tady byla bída. Dámy a pánové, máme tu další bejsku a pustíme se rovnou do ní, nebudeme nejist. Čeká jsme tady v sestavě Aleš. Čau. Bramborák. Čau. Fotoa. Čau. Trilogy. Čau. A Joker. Čus. Super, tak jo, pustíme se do toho, máme ji tady. Je to zvláštní, protože už má vyloupenou, aha, moment, teď se dá skočit. Počkej, tak jsem busnem. Moment. Tak jo, tak já udělám špalek tentokrát, prosím. Někdo. Ne. Just jump. Kamera, kladroje kamera. No tak někdo se přeze mě bousne a já se pak busnem přes něj. Skákej, to je policejní akademie. Dělej, přeskoč to, ty to zvládneš. Dělej, zvedni tu tlustou prdel, zvedni to přesto. Proboha, tyvo, jaký prostor, na co to? By the way, tohle je ten AFG bot, jo, tady to, jak teďka skáče. No nevím, skočí tam už dneska. Já nevím, na co čekal, ty vole, počkej, zmáčkni se do rohu. Tady je místa, vole, v koncentráku. Ty vole, no tak to jo, ty vole, tohle je... Dělej, pojď prdelí, ale to nejde, to nejde, tam nejde skočit, tyjo. Stopni si dál, ale je mezerník a pak dopředu. Manka board. 2000 years later. Dělej, tak tam skoč, ne? Píče, vole. Tak hovnu, vole. Jo, pojď prdelí. Proč je to tady jak... Honem! Počkej! Ale... To prdel, no dobrý, už jsem tam, nice, dobrý, fu, ještě že tak, tyjo, to jsou lidi, oh, kamble, nice, honem. Ale asi máme lootroom, že tady jsou jediný dva dvě, kaž, no, dáme. Pěkný, počkej, já prysnu se, uni, jsi šusej, honem. To bylo vylepšení, to moc nemá. No jako kvalitní vstup, jako zajímavý, dveře, ale nad tím se dá prysnout. U, ol, ta bedna, tak to nemá. Co tam je, honem. Ani zamčený to nemá. Oh, tak tršiček, dámy a pánové, upozorní, tohle je vanila, teď tohle aktuálně video z vanily, to znamená, že tady AKčko, tady máme skoro 200 HQM, to je pěkný, nějaký ty samopaly, tu máme pipičku, takže jako pěkný, jo, tohle je docela pěkný, to docela ujde jako na vanilu, dobrý. Kamery, Ať ví, kdo ho zabil, kdo ho vykrát, protože já se nepotřebuji skrývat pod identitu někoho načo. No dřevo, taky vezmeme s těmi liní, tohle vezme, cože? Oh my god, tam byly kameros, Jak to tam vrací, ne? Zpátky, jak se to tam najednou objevilo, ne? Jasný, jo.
Co ty ještě vezme, co ty vezme, no tady to už je docela, no to už je docela, no. On tam maso je lepší. No tohle už je, tohle už nepotřebuje. Syringe nemáme, tohle zachráním třeba, tohle můžeme vyházet. Tohle je na prd, na co se kiri. Tak, co zbylo tady? No, vidíš pistole, tomu se nejlepší. Cože, kdo za boty, já ne? Já to nebyl, kdo ukrad boty, přiznejte se. Ne, vůbec. Tamhle nahoru koukej, kdo tam koukej. Potřeba tohle vezme. OK, dámy a pánové, čtvrtá bejska je tady, to znamená 4 bejsky v jednom videu, to bude fantastická práce, opět jsme tady ve stejném pořadí, to znamená opět je tady foto a... Čau. Opět je tady Joker. Čus. Opět je tady Aleš. Čau. Opět Trilogy. Čau. A na závěr Brambora. Čau. Výborně. Tak jo, dámy a pánové, máme tu, je tady nějaká bouda vedle toho, nějaká menší boudička. Jako... Máme bednu. Nějakou loot bednu. A OK, tady tuhle tu půjdeme ta ze strany, vezme to teda pospojí pěkně na druhé a třetí patro. Nestojte se sebou, ten kdo má raketomé. Supněte si záda má k ty zdi, no. Jak kdybyste byli u zdi, a jeden, pojďme. Můžeme. Můžeme, musím počkat, až jsem rozpojen ten kouc. Jdeme se na háč na skála. No krásně, pojďme, ještě jedna mělo by to jít. O, tak. No pěkná. Tak, co tam máme? Oh. Ale my jsme načali, on neměl už tady žádný jenom, měl no, jenom Henny, měl v tom nepatře. No, tak stejně, kdyby se to spadlo, tak to stejně asi odstraníme. Co tam je? To jsou duty? No, jsou... Takže musíme, buď to pak formen, což nevím. Ne, uděláme růžek, uděláme růžek, normálně tamhle ten. Pravda, kuču normálně do zdi. Počkej, a... Ježiši, pane bože. Počkej. No, to jsem děl, kdo tady střílí? Hejce! Nahoře, nahoře, na střeše. Aha. Říkal, že to bude online. Střecha. Je tam, střeše. Je tam střecha. Má někdo high quality. Bedně. Bedně musí být. Ale já si to pro věci nezabil, jo. Mě tečknul. Asi potřebuji udělat muzzle break. Tak pojď. Je na střeše. Ukaž se. Já vím, že na střeše. Jenom čekám na hlavičku. No pojď. Těch někdo měl víc, ne? Je tam. Pěkné, pěkné. Já potřebuji ty syringe. A teď ti připojit Rogi? Jo. Ale to je teďka jako ten boost je fakt nějaký divný. Ne, normálně rozstřelíme ten růžek a tam už bude normálně našlapná plocha, tak jdem dál přes to. Kluci, kdo mě vzal boltu? Ježišme. Už je to dám. Aha, OK. Já měl trošku jináčí původní plán, já myslím, že louskeme to nějakým, ale... Ale teďka nevím, jestli jako zase to někoho nekrytne s tím formem. Hej, a co třeba sem takhle? No to jsem chtěl uvalit. Nahoře, nahoře, střecha, střecha. Z jaký strany? Na jich kryto tam, jo, kryto. Pojďte normálně tady do toho takhle. My se tam vybustíme, tady Miss, nahoru. Ale byl tam, byl tam. Má tu kofí, ty vole, kdyby dostal instantu, tak je po něm. Tak pořád někdo kryte, jo, kam střechu. Ještě, že nemám okna, ty vole. Easy. Tyve, teď vypadalo, kdyby si běžky něco vyletěl. Aby nevykoukl. Hele, ne, to je ten týpek, moc se diskonektoval. Aaaa, no tak to je skoda, to nevadí. Musíme prostě jenom nahoru. No tak teď, jo, ona je duta tady ta, aha, aha. Všechno to je duty. Prdele, já se tam nemůžu vyslimákovat. Aha. Aha. Hm, tak bus nepůjde, musím to rozstřílat. Šprejte galero tam. Já už se připojil, vteřinu. Ježiši, počkej, já ho dorazím. Je tam ještě, je pálím. Tak pojď, fotíku znovu. No, krásně, už tam není ani ta zítka. Ať mi doprava dveře, zatím čisto. Tam. Yes, je tam. Tak, co tam je? Tady jsou dveře dole a dva heče. Jeden heč nahoru, jeden dolů. Tak jdeme nahoru, asi. Nebo nevím. Co tam je, co tam je? Asi nahoru. Tady je cesta, ale počkej. Já mám cečka. Máte někdo pickaxe? Tady ta stěna by šla rozkopat, tam máš HP. Nevím. No tak tomu uděláš morální damage. A tady je podlážka, nebo ne? Už to má jenom tři. Jo, je tam podlaha. Normálně. Okay. Heč. Máš ho? Já jsem spadl dolů. Vás mu. Do tý podla... Ale žiješ? Jo, já jsem, jo, jsem skočil dolů do tý mazary. Má pět tu střechu, nebo ne? Pojďte dovnitř. Jo, čum na střechu. No. Bravo, pojď tě to boostu. Hej, já bych řekl, že tady má loot roomu tady dole. Nemůžem, on je teď na střeše, nemůže jinak, buď musí se skočit nebo hečem. Čím jim heč? Hej Gali, pojďte tady ty dveře můžeme oběhnout, pojď odpalte tady ty. Tak pojďte někdo, pojď někdo tady jo, já je odpalím, to kryj heč. Jo, ho kraju. Dobrý, odpalu.
by je měl přezeď, bre. Počkej, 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 netlačně tam, co kdyby tam byla ta reta, opatrně. No, co to máme? Další dveře, tam vede někam do pryč. Vedou to jenom, no, to je jenom do kolečka. Do hajzlu. Jump? Já nevím, jestli tam jumpnu, ty vole. Tak pojď, děláš palek ty, pojď. Ne, teď jsem tam byl v fotíku. Já jsem tam byl a ty jsi zhodil, ty jo, a mám se padl do díry. Tam kešil. Já to seru. Kdo je tam dole? Ježiš, on tam padl. Palek. A už se kopu. Počkej, já ti pomůžu. To je 6 HP, to je v pohodě. Jo, dobré. Už to mám. Mám baráku. Tak to je jída, pojď. Pojď kolik, jestli skočíš. Jestli já skočím. Tak pojď, víc doprava. Víc se posun jakože. Ne, tak kraj. Pojď. No, to spadneš za mě. No nepadnu já právě teď, když skočím, tak mě vadí ta střecha, že jo. Co je nade mnou. No právě, proto musíš skákat zleva. No, teď už jsem tam byl, ale prdlajs, jde to. No, jsem tam. Stoj. Říkaj, fatiku. Dobré, dobré. Tak jo, no. Otevírej hatch. Tak hej, jo, kdo je ještě venku, Aleši, pojď se sem busnout. Dělej. Trilogy, jak jsi daleko, nebo dobrý, pojď se busnout, on je dole v tom hatchi. Pojď se sem busnout, ať mě můžeš busnout nahoru. Tak, pojďme, hej, vzali jste někdo trilogy, buď ty věci. Hej, vzal jsi. Vem to někdo. Jo, lutněte někdo. Brambaro, vem ty věci. Tady jsou dveře. Je to otevřený hatch, možná tam je. A kam mám teda jít? Kam mám jít? Jsme rychle nahoru, jenom tady nahoru se busnout. Já to musím jít, rychle, pojď. Pojď mě busnout. Tady do rohu, tady jak stojím, pojď. Já jsem nahoře, nestřelil. A je tam něco? Ne, nic. Co tady ta místnost s těma dveřma? Tak tady já jumpnu a plíš na něcečko. To pojď, gale. Třeba tam něco je? Tak ti pasu. Jo, pletni ti teda to. OK. Počkej, posvěť pode mě, ať vím, jak jsem daleko. Dobrý, teď na ty dveře. Tak já jdu na střechu, jo? Jo, běž. No na střeže nikdo není, tam je fotit. Jo, tam jsem já. Už já možná se skočil. Tak počkáme, jestli tady něco je. Co je? Spray, kdyby tam stál za dveřma. Jsou tam bedny vzadu? Jsou tam bedny? 4, 6. O, 8, 10. Dobrý. 12. No tady, ty vole, tady jich je. Týpek down. Máš ho? Dobré. Měl LR-ko. Krásná. Počkej, sopně si vyzoleva, až se přes tebe busnulý. Dobré, jsem tam. Počkej, musím rozsvítit, ty vole. A, už má to toho trilogyho věc. On se odpojil. Tak jo, co tu máme, začneme pěkně z kraje. Palicu, nic stejný. Ne. Tady jsou, tak Kaliku tady úplně vzadu. Počkej, jeden postupně. Pojďme o to nejhoršího k nejlepšímu. Holy shit. Tady je jenom jídlo, tu nic, pružiny, pipy, voltujeme zatím. Tady vzadu to nejlepší, Kali. Říkám, musím postupně, aby to šlo pěkně, aby jsme se na to psychicky připravili, dámy a pánové. Tady zatím prd, tady. Ale on tady takhle stál, prej. Soupravy. Já jsem říkal, přišel. Prostě podíku, vole, podleš, že to jedno za půl roku nevyčera dostane vždycky. Jako, Ojejeje, to je počítačů, no, tak to je pěkné. To jsme komplíky, trošku uděláme LAN party dneska, dámy a pánové. Já vám to budu házet dolů, jo? Ne, proházet, to je explozivek, no tak to je krásný, ten je pěkný, 4500 síry, 10 000 čárů, to je krásný. Tady máš... Blbo? Jo, chudák, on tady takhle stál, jo? Tady to si vezmu. Vyházíme. Tady máš jeho LR-ko. Jo. Jo, zabavený LR-ko, no. Krásná, jak exekuce. Tohle. Já doufám, že to pod tebou proklouzne. Spadlo to? Jo, padá to. Chytejte, lítá. Kolik máš místa, když tak jim to hází dolů hnedka? Já dobrý, ještě mám místa. Prohazuj to dolů. Tvá bacha, padaj komply. Přej si něco, Alza rozdává, Black Friday. Black Friday. Ona. Tvá, pipy nepadaj, to je blbý, tyjo, tady to, počkej. To musím házet víc dolů. Něco se zasekl, Black Friday nebyl úplně kompletní. A jak čekal celou dobu. To kempil no, co mu zbývalo. Ale rozhodně bych ještě otevřel teda tady ty dveře, nevím, jestli tam něco je. No tak čeknout je můžeme vždycky, že jo. Ale důležitě, sírečka, vypálený, to je dobrý, 20 těch, to je taky pěkný. Nic, házím další hadry už nepotřebuje.
Už můžeme vyházet. Jsem plnej. Tak přenášet. Udějte tam málo bodů. Týpek chtěl být asi hodně za soukromou, když tady má tolik čestek. Tak jako šetřil to pěkně, asi mu to, je to vanila, tak jako asi mu to dal chvilku času tam to nahrát. Bram brak, co se dá dělat, no? Tak. Je to dám, já panuje vanila akorát se zvýšeným jakoby počtem, že nemáte, že se to nestakuje po tisících, ale jenom po deseti, nebo? Jo, myslím deset. No, větší stak je tady udělaný. Posledně někdo na ty dveře, kolik já tomu dám, když to vezmu krumpem. Jo, tak to nic. Tak Cčko, macha. Pozor, výbuch! Pozor, výbuch. Jo, takže tady už nebude, jedině kdyby tam byla tureta. To je jedno, pozor, výbuch, dámy a pane, to znamená, že dva ze čtyř raidů jsou online, ne, že si jako jsou na lajně. Neudělal turety, když tady měl tolik komplu high kvalitu. No tak to by nestihal, že ono se to vyrábí jo, dvě minuty. Tak to byl dobrý výbuch, no. To byl dobrý, pozor, výbuch, vole, dostali jsme jo, se nikam. To taky vlastně. Takže nice. Kdyby jsme šli kamkoliv, tak se stejně trefíme. Jo, to byly tři cesty, třikrát to vedlo k zásahu. Jo. Dobré. Hej, mu zničíme stabilitu ještě trochu. Tak ty jdeme. Vole. A jsem v díře. Ne, musíte, mám to musíte z druhé strany, ne, z druhé strany musíte kopat. Kdo tam čumí, dobře, nesvít tam mě, pomož mě ven, ty, a než to tam dáš, k jsem padl do díry. No tam nemůže být. Dobře, kopej. Au. Nepublikovatelné. Nesviťte tak a kopejte Drumbo. Já ti házím ice pick, jo? Bych na soukromníka si to vzal dom. No, vezmem to dom všechno. A tak a jdeme dom, kašlem na to. Ach jo. No já bych si to rozbil, já jsem měl krumpáči. Já parve oka, vítám vás u dalšího, máme tu další bejsku a opět tu máme online raid, protože ti pek je ve walkingu. Nevím, kdo mě tlačí, tyhle, přestaň kdo mě tlačit. Dobré. Zavřel okenicu. Dělej napalm do, dobrý, napalm, napalm, napalm do brány. Jo. A jeden, pojďme, když se tam přiložím jednu. Jo, počkáme. A ještě já tam šupnu ještě jednu vedle. Ať to zhoří. Další online. Dámy a pánové, v minulých komentářech se kolikrát objevil komentář typu, proč neradíte online, proto v této sérii máme několik online raidů, takže ne, máte se ne, na co těšit. Ano, ne. Ano, budou tu tři, tohle třetí z pěti baseů, které jedou online, to znamená majíte ve doma, brána je rozbitá, dámy a pánové, pokračujeme dál. Tohle bacha mě tu počkat. Hedge, hlída střechu. Helena plus minus letí k nám. Helena poletí k harboru, nechcem se schovat nikam. Ale ta Helena se kam přesně nepoletí. Tak hlavně po ní nestřelujte. A nečumte na ňu. My už běžíme za vámu. Hlídejte to spodnější okno a ten průsek. Ne, nahoře. Počkej, nestřelujte. Ta letí, nestřelujte, Bramboro, nestřelujte tam. Schovat se někam za... Dobrý, jsem pojď do hajzlu. To je zmrt. Ty vole, ta Helena za tím horizontem. No tak to ne. Bacha, střílna. Dole. Hej, jdeme střílet rakety. Nesmí. Dobrý, Helena je pryč. Helena je pryč. Hlava, down. Je down? Nice. Down, kurva. Dobrý. Tak jo. Hej, běžíme už jo. A pak odesíme. Dobrá. Jeden vždycky vystřelí další kryo. Čekej, kamže střelíš tu, a? Tady je takhle. Jo, po to okno akože. Aha, vidím. Dobré. Střílím poslední. Jo. Pojď, rozhouzkni nice, to. Nice. Pacha, aby tam nebyl někde vykouklej. Ne, to jsou... A jo, on už to má jo. Takhle. Pacha. On tam nemá ani heny žádný. Bude někde nahoře, nebo před. Dobrý. Házím raketu. Dostal jsem hlavu. Dostal, jo. Ležíš, nebo co? Raketu, pojďte ještě někdo. Kam nastřel. Leží, dobrý. Teď dobrý, něco vypadlo z tý střechy. Vypadla mu zbraň. Dobré. No, pojďme. Střílim poslední. Musím ho hitlo. Krásné. Možná spadne dolů. Tak ne, no. Pacha na turety. Tak nespadne. Hej, jsme u vás. Je tam turetka, no. Pacha tureta. Tady někde vypadla ta zbraň, ne? Já ji zkusím vystřílet. No, tak jestli mám sobě třeba 1000 nábojů, tak to tady bude dolů. 1000 nebude být. Au, tak ne. Tak to. Bych chtěl přezružit nějaký. Okej, čekej. Jo, dobrý. Dobrý, on nastřílí do zdi. Dobrý. Ty
vole, to je gang, vole. Lidia záda hlavně, aby nás neobešel taky. Hej, Gali, máš nějaký ty syringe, já potřebuji syringe. No, jo, mám syringe, kde seš? Já ti dropnu půlku. 3, 2, 1, vyhazdu. Já neslyším! Dobrý, nice, dobré. Dobrý, double boost, tady boost, boost, double jedem, boost, jedem, jedem. Dobré, já jsem tam, pojďme, další. Počkej, počkej. Aha. Oh. Ne, to nemůže, musíme počkej, prostě formen. Mě to, kýklo, už se čurnu. Nesmí ho vyskakovat. Gamboro a pan Harty, ne mezi, na jednoho z nich jenom. Pojď, Gali. Aha. Choker, off-line. Mě to vyhodilo. Někdo tady byl. Já to vyhodil. Dobrý, jsem tam. Ne, já mám jenom DCčka už. Tak to hoď. Máme jen DCčka. Tady na bubuje, tady takhle. Na který, já tady ty, co jsou vedle sebe? Jo. Ok, neskákejte nikdo. Hnedka když taky tady na ty třetí, tady jak se. Já nemám třetí Cčku. Ok. Už tam jsem. Dobré, unboxing check. Musím prosím materiál, bacha na centrinu. No, čekni to, co tam je. Dobrý, klid. Bedinky, ok. To je síra, 5000 síry, 7000 úlomků, 3000. Jak to má také rozdělaný, ne, po těch jednejch, tyhle, na židáka. Ježiš, to není žádný gunpowder, tyhle, to je pár, ale tak lepší jak nic. A to vylutu, ber to pravím všechno, no. Ty to lutuju, klid. A ještě tady. Má, kdo, hoďte někdo semka to jedno Cčko. Jedno to Cčko. Pojďme. Tanky si to běž na ně a jenom na jednoho. Vršku už nic se není. Tady. Otevřel, otevřel, nahoře, otevřel. Kryj tady ty double, kryj tady ty double. Jo, čumí na ně. Jo, jde sem. Mhm, ready. Tak to. Vlej za hečem. Jde za skýklo. Jde nahoru. Máš ho? Jo. A možná v květnu, ale. To je jeho bejska, jo? Ano. To ne. Takovej jackpot, dámy a pánové. Tyjo, tak to je pomsta, to je pomsta za Rita. Další, vole. Jak to najednou napsal, ne? 58-15, ne? Jasně. Ty máte v květnu, se podívejte, to napsal. Potom, co se ho zastřelili. Aha. No. Galiku, whatever, okay. Hej, Gali, tuhle subisku bysme mohli mít další. Hele, věš. Dobrý, mám zbraně už 3 bolty, kalašníkov. Dáš mi bol. Tomsny. Skoro celý ten nejtěžší armor. To dámy a pánové, tak tohle jsem ještě neviděl, aby nám někdo. Hodnej majitel. Tak jo, nějaký díry tady. Dobré. Dobré, tak to nebylo vůbec špatné. Hodnej majitel. Tak děkujeme majitelovi, 10 z 10 majitelů doporučuje pro zradit své kódy. Jaký byl tako? 58-15. Uši, je někdo dole? Ty fakt kolik vás je odpojený. My už jdem nahoru. My jsme tady u vás, čau. Ježišmane, no pojďte vybrat dolů, ty co jsou zatím AFK. Tady má jeden, tak ten. No tady v těch už nic není, tady v těch bedná ještě je pár látek, já jsem vzal to hlavní. Dobré. Tak tady už nic není, vybrali jsme hlavní věci, nice. Nice guys, tak na uřivšíci. Dobrý, ještě dá bohou ta terorizovat centrinu, ale. Jo, a ona je nějaká jeta, chuda. Se do ní střelili, jo? Chudá, který dostala. Aha, tady se další bedne. Zej, tady prolejzaj všude, tyhle, to zlodě. Mám další gear, pistolku dobré. A plomeromat. OK, dámy a pánové, tak jo, poslední bejska byla do rejdi, takže já vám moc děkuju za zvýhnutí tohoto videa, doufám, že se tato rejdící série vám líbila, samozřejmě pokud se vám tato rejdící série líbila, naprte lajka, nezapomeňte sdílet, samozřejmě pokud mě chcete sledovat, zanechte odběr a samozřejmě napište do komentářů nějaké vaše momenty z toho, co se vám líbilo a tak dále a samozřejmě než napíšete, že to bylo v offlineu, protože jsme rejdi v onlineu, takže doufám, že tam bude nějaký plus rep za to, že jsme to dali. Tak jo, autisti na závěr, tak jo, mějte se krásně, ahoj!